Velkým svátkem pro sportovní veřejnost v Holešově bylo otevření nové sportovní haly při první základní škole. Díky úsilí představitelů města vyrostla do nebývalých rozměrů a krásy v rekordně krátkém termínu. Hala bude k dispozici jak základním školám, tak všem ostatním sportům, které budou chtít služeb této krásné stavby využívat. Už tuto neděli mohou všichni zájemci novou chloubu města spatřit, a to při utkání druhé ligy házené mužů, kdy domácí mužstvo Holešova hostí v 10:30 tým Sokola Telnice.